Zdravím vás, tady Konfix u dalšího let's playe, tentokrát ne u DayZka, ale u Minecraftu. Chtěl bych vám ukázat, co je novýho v 1.12 verzi pro MC. Každopádně máme tady novou knížku, kterou když otevřete, tak co se tady může třeba ze dřeva kraftit a tak dále, což vám tady ještě neukáže. Prostě pro debily, takzvaně. Když jste v Minecraftu nový, tak vám prostě ukáže, že z wood planksu a sticku vám to vykraftí shovel, nebo pickaxe, nebo tady boat, nebo čestku, nebo sigan. Tady jsou zbraně, tady jsou podklásy nějaký, což je docela dobrý. A když to nechcete, tak jo, to je to, co ještě můžete craftit z briku. Každopádně tady máme postavený baráček, hezky udělaný. Mám game mod, protože jsem admin na tom mém serveru. Ještě s přítelkou, co smluvím anglicky. Takže takhle to máme, ale furt na tom pracujeme, takže furt tady něco dělat. Akorát dočí uši. Tady zrovna dělám takovou malou skrýš, no skrýš, co? Kde by se dalo přežívat. Mohu to ještě víc rozšířit, aby to bylo. Ale něco jsme objevili, bezva. Ani o to nevím. Na tom hodíme, to stejně potřebujeme, protože máme game mod, stavíme si jen tak pro radost. Pak možná načnu i normální survival, že nebudu mít game mod nic. Což uděláme asi v single playeru pro nějaký let's play na YouTube nebo pro stream. Hezky to místečko. Určitě mesedem tady dáme nějaký věci, musíme to pomalu chodit. Uděláme si to takovou kesky bazínek, z toho uděláme. Bazínek, co to se řekl? Bazén. To dáme pryč. Každopádně tohle je můj druhý let's play, kde do toho mluvím. Sice máme 2 hodiny 23, ale tak v pohodě. Trošku mi padají oči, ale to je v pohodě. Myslím, že budu testnout DayZko. Proč mě to trošku chytlo. A přítelku taky, každopádně
Možná natočím nějaký let's play na ARK, uvidíme. No let's play, co se nedá říct let's play, když prostě... Uděláme malý, takže uděláme tohle. Už tady máme už bazény strašnost, že? No, taky malinký. Mezi to, že tohle musím taky jako nějak propojit. Protože ty zombie se píčí úplně. To svítíme, aby to bylo hezký. O, a máme to. Půjdete sem takhle nahoru. Já to se ještě udělám tak, aby tomu nebránilo. Jo. Máme takový skoro jako Asimov, no, prostě oranžová a sklo, oranžová a cobblestone. Vypadá to asi takhle. Takže to máme udělané, aby to bylo víc, nejvíc prosklený. Já mám ještě udělanou, ještě takový vodopádek s vodopádem. To je malý čurák, nebo je zombík. Pidi hajzu. To různý zvuky. Jdeš lepší než v DayZ-ku, ty jo, taky to už se nedá, jako to už je špatný. To se občas leknete a prcháte pryč. Jo, tady mám potom Katarína. Katarína tady mám potom dělaný. Save the sword, good. Takový speciální. Nevím, co to je, jak to nazvat. Vidíte. Jak jde udělat. Schovka. Kolik celo tu tady máte. Aha, to jde někam dolů. Kravičky. Ovečky nahoře, ano. Zelená. Tady máte lamy. Prostě má to hezky tady udělaný, no. Tady namrdaných oveček, ta, no, jo, ano, oveček. No a potom jdete do hauzu. Seriously? Aha, OK, takže to je nějaká novinka, o kterou jsem ani nevěděl, že... Tady máte nějakou místnost, asi s vodou, ano. Když jsme nahoru, tak jedna postel. Když
podíváme na hru. Tak tady to máme rozstříděný. Co, kde, co a co, to je hezky udělaný. To má hezky Katarína udělaná. Udělané teda. Nahoře to už nikam nevejde. Takže... Jdeme dolů zase. Jdeme někam, což je teda zajímavý. Tam psa. To asi nic nedělá. A tam to asi... divné. No, vypadá to dobře. Takže paní se podíváme nahoru úplně. Takže úplně takové kruté. A to budujeme tady, no, takový místečko. To budou otázky server. Až tak vám pošlu nějaký IPčko, jestli budete chtít, když tak budete, dejte do komentu nějaký, že chcete s námi hrát. Jak to není PvPčko, je to tady normálně PvE. Takže kdo by chtěl s námi jako zahrát a budovat nějaký věci. Aha, kašenost, takže se nám tady... Teď vstýpnu, že jo? Ano. Proč se mezi těma a to je v prdeli. Oh, fuck, to bylo taky divný. Budu muset upgradenout. Aha. Internet, kněžší handu, kodek. Aha. Že by... Tak je divné. Jakože pádně brácha hraje, to je prostě Minecraftový prostě maniak. To je divný, že se nejde lognout, že? Že to má plnou hvězdičku, plný čárky. Co je za problém? No, ještě spadne jednou, tak natočím potom, až spravím internet, nebo jestli si dneska provider dělá nějaký hovadiny, tak nevím. Takže paní další schovka. Tady měly být ty. Zombíci. Spadnutí. Pro jídlo a tak dále, pro jídlo, pro XPčka. Krát něco zarazilo tohle, no, že prostě je craftable a co můžete vycraftit a co ne. Je to hezky udělaný. A co nepotřebujeme, tak aha, je to tady. Už to vidím. Aha, server prostě není špatný. Přitom mám plnou čárečku. Asi server. Chyba serveru. Musím se restartovat.
Jo, tak to mám taky. To je dobrý. Až to nechci, tak to zavřu. To je dobrý. Aha, takže já to nemůžu mít jakože... To je místo čistky vlastně. To nepotřebujeme, potřebujeme, nic nepotřebujeme. No to fakt nefunguje, ty vole. Ha, zase jde v prdeli úplně. Nevím. Jo, teď to asi naskočilo, no koukejte na to. No, musíme se s tím ještě pohrát. Budeme teď dělat, máme ještě staré na Ark Survival, takže... Takže tak, no. No, rozpojit server. Tak se uvidíme brzo. Když tak pište do komentu, jestli chcete zahrát, tak vám můžu poslat IPčko. Pokud se vám to líbilo, takže tak klikněte nebo komentujte, nebo šerněte to. Takže tak, no. Tak se loučím a čau, čau.